Já to není tak úplně, že bych vám chtěl ukázat custom post types, ale vlastně jde o to ukázat jako těm lidem, kteří začínají s WordPressem, jak vlastně vlastní strukturu WordPressu, jak ji trochu rozšířit dál. A abych to trošku představil, teda mimo to, že jsem Honza, tak s WordPressem dělám od roku 2006. Za tu dobu jsem postavil asi 200 funkčních webů, 100 jsem jich odizajnoval a vlastně od té doby, od toho 2006, dělám prostě s WordPressem. Momentálně dělám nejvíc asi pro Automat, pro ty lidi, kteří jsou jako pražský, tak možná Automat znají. Tak vidí, že většina těch webů pro Automat jsou na WordPressu, i když jsou v různých stavech. Dobře, tak my jsme k tomu WordPressu. Tady vidíme takovou malinkou jako grafiku, že máme WordPress a ten WordPress má nějaký jako druhy, oni tam nejsou vyjmenovaný všechny, ale nějak jako ty zásadní. A to, co bychom si dneska měli jako ukázat, je vlastně, nebo jako pochopit ty přednášky, aspoň doufejme, je, že jak je WordPress vlastně rozdělený, jak ho můžeme využívat k našim potřebám, ty jeho různé části a po případě ho rozšířit. Jo. Takže když máte ve WordPressu máte nějaké stránky, které jsou teda dvojího typu, je to tady jako chcíplo, sakra. Tak já budu muset toho víc stát. Máme teda stránky, které jsou dvojího typu a to jsou teda ty příspěvky a já jsem se snažil to zvětším. Jo, máme prostě ty posty, to jsou články a ty pages, stránky a rozdíl mezi nimi vlastně je dost jako malej a oni vlastně vznikly jenom kvůli tomu, že jak ten WordPress vzniknul jako blogovací platforma, tak vlastně z začátku tam hlavně šlo o ty posty, což je nějaký jako časový sled příspěvku, který se na ty hlavní stránce a potom v archivu jakoby řadí za sebou a vlastně na tom časovém harmonogramu, jakoby v tom prostě časový ose. A k tomu potom přidělali nějaké stránky jako pro vlastně věci jako typu jako info o těch blogařích a tak dále. Jenže tím víc, jak se z toho stávalo vlastně jakoby CMSko, což je jakoby nějaký content management systém na spravování nějakých věcí víc než jako blogu, tak se ukázalo, že ty stránky jsou třeba i důležitější a pak vznikly ty custom post types a tak dále. Jo, takže máme ty posty a page, to jsou vlastně jako stejný. S tím rozdílem, že vlastně jedny z nich jsou lineární a druhý jsou hierarchický. Rozdíl mezi lineárním a hierarchickým je v tom, že posty máte, vám jde jeden za druhým v podstatě a nemůžete u postů vlastně těch příspěvků, těch článků, nebo jak se jmenuje v češtině, nemůžete házet jakoby pod sebe hierarchicky, jako můžete stránky. Jo? Víte, že ve WordPressu se dá ve stránkách prostě vytvořit nějaká lineární hierarchie, kde prostě jedna stránka patří pod nějakou další, stejně jako to máte složky na počítači, což u těch postů vlastně neuděláte. To je ten jako zásadní rozdíl. Další rozdíl je to, že vlastně k těm postům můžete přidávat kategorie a tagy, což jsou v důsledku vlastně taxonomický termín, který je nejspíš ten termín taxonomie převzatý z Drupalu, kdy na začátku ve WordPressu vlastně byly jen kategorie a tagy a pak se zjistil, že těch věcí potřeba udělat ještě víc, tak to dali pod nějakou takovou, jako, nebo jak to si to říkám správně, časově za sebou. Každopádně je to taxonomie, je to nějaký jako termín, kterých můžeme zase víc, ale ve WordPressu jsou jakoby dva. Jo, tagy znáte, takový ty štítky, které tam dáte, jako že to je nevím třeba, že to jsou kola, nebo že to jsou brambory a tak dále. A kategorie jsou něco podobné. Zase rozdíl mezi tagama a kategoriema je v tom, že jeden z nich je lineární a druhý z nich je hierarchický. Myslím, že teda tagy jsou zase znova jakoby lineární a kategorie zase můžete jakoby hierarchicky řadit. Což se hodí, protože potřebujete třeba mít, nevím, třeba máte nějaký, nevím, tomu auta, takže máte kategorii auta a do kategorie aut potřebujete dát díly těch aut, takže jsou takové karoserie, co patří pod karoserie a tak dále. Prostě z tohohle důvodu tam jsou ty hierarchické věci, aby se to dalo jakoby řadit do nějakých jako struktur. Tak takhle vlastně rozdělený ten web, pak to tam jsou ještě autoři, ale to nemá cenu jako od nich, asi mi tam jenom dal, jenom že to je vlastně, když jsem tam to psal, jsem si vlastně vědomil, že to je další typ vlastně nějakého obsahu na tom WordPressu, který má svoje charakteristiky a jsou vlastně důležitý, ale o nich se nebudem nějak jako s tím se nebudem zabývat, to nás vlastně jako pro nějaké začátečníky vlastně moc jako nás nezajímá, toho se, jsme rádi, že se přihlásíme, máme tam jednoho uživatele, možná 10, možná 20, ale vlastně to jako moc neřešíme, až nějaký e-shop nebo nějaký silnější blog.
o nějakých multiuživatelích, tak to pak dobře dává nějaký význam. Je potřeba říct, že WordPress není zrovna nejsilnější v těchto těch, co se týče jakoby manažování uživatelských rolí, co kdo může vidět a co kdo nemůže vidět. Dá se to obejít samozřejmě nějakýma pluginama, ale není to 100% ideální. Myslím, že to by jako potřebovalo trošku vylepšit. No, pak tady máme, co tady máme? Jo, to se k tomu ještě nedostaneme. Ještě tady máme stránky, kategorie, no tady je jenom vidět. Tady jenom vidět jenom taková jen malinká, jako malý zobrazení, že vlastně stránka se dá vlastně zařadit zároveň do nějakých, jakoby ty vlaječky, dejme tomu, jsou tagy a ty hvězdičky jsou, dejme tomu, kategorie. A že se vlastně takhle dá ke každému tomu postu přidat nějakých víc atributů. A ty atributy tam potřebujeme třeba víckrát. My si potom dáme nějaký příklad, na kterým si ukážeme, nebo já vám ukážu, kdy se vlastně ty věci hodí použít a jak. Zatím je to všechno v pohodě. Já myslím, že jo, protože ta přednáška předtím byla víc technická, se tady vydrželi sedět, tak tohle tomu už musíte rozumět taky. Jde o to, že potom máte nějaký, dáme si nějaký příklad, teď něco jsem si tady vlastně vymyslel, jo, s filmama jsem si vymyslel. Dejme tomu, že budeme psát, začneme od blogu a začneme ho zvětšovat. Jo? Budeme psát blog o filmech a tak si dáme tady nějaký jako tu strukturu si tady vlastně necháme tady ještě. Tady máme třeba, že chceme, že píšeme nějaké články, tady na této straně máme články, které mají nějaký titulek, obsah, prostě nějaký obrázek a pak tam jsou nějaký, tam to můžete zapomenout momentálně, to nás teďka nezajímá. Jo? Tak píšeme články a teď potřebujeme k těm článkům, ty články o těch filmech potřebujeme nějak jakoby rozstřídit. Řekněme tomu, že v jednom, že ten jeden článek o tom filmu je o tom konkrétním filmu. A teď potřebujeme k tomu jakoby článku dát nějaký jakoby tag nebo něco takového. Tak vlastně místo tagu, tak tag se vlastně přejmenujeme jakoby v hlavě na filmy, protože to neumíme v tom WordPressu ještě nastavit. Neumíme říct si, že ten tag není tag, ale film, ono je to v podstatě jedno, je to jenom názov sloví ty dané věci. Jo. Takže si řekneme, že tagy použijeme jako filmy a že tam ještě v každém tom vlastně filmu hrajou nějaký herci, až bychom tam taky chtěli nějak dát a že teda to použijeme třeba kategorie, jo, protože se nám to hodí. To, že to je hierarchicky nebo nehierarchicky, nám je teďka jedno. A vlastně takhle si pomůžeme tím WordPressem samotným, že v tom, co on ten WordPress vlastně jakoby má, ty. Jo, jde o to, že v začátku člověk jako moc neví, co tam všechno udělal novýho, tak se snaží použít to, co v tom WordPressu už je, že se prostě, jak bych mohl použít, co bych teda mohl použít na to, když chci vytvořit jako nějakou strukturu vlastně, který můžu něco zařadit, jako jsou třeba ty filmy, nebo herci a tak dále. Takže to si to trošku ukážeme jako naživo, aby jsme ukazovali jenom tady takové blbosti, tady to je moje stránka, zase teďka není důležitý. Já jsem si teďka tady udělal nějaký prostě blog. Prostě nějakou malou instanci WordPressu, která je úplně jako jednoduchá, která má vlastně jenom novinky a tamhle má nějaké dvě stránky a zase ty novinky vyjmenované znova, to třeba se nám hodí později. A teď si řekněme, že tady ty novinky jsou nějaký, jako nějaký naházený obrázky s nějakýma textama, který jsem skopíroval někde, co jsem zrovna brousil. A řekněme, že to jsou teda ty filmy například a že chceme k ním přidat nějaký ty filmy a tak dále. Tak jak jsem říkal, ten WordPress má ty kategorie a tagy vlastně jakoby od začátku, když se ho nainstalujete, takže tadyhle vlastně ty kategorie bychom mohli využít vlastně říct si, že to nejsou kategorie, ale že to jsou ty herci a že teda si tady přitážem nějakého nového herce, který ho potom můžu přiřadit k těm různým článkům a oni tam vlastně jako budou vidět a budou mi provozovat, budou tam dělat nějakou logickou jakoby provázanost s těma článkama, aby ten uživatel se v tom líp vyznal. Dále tam můžeme teda použít ty tagy, jako třeba ty, teď už nevím, jestli to byly ty filmy, že tady můžeme dát prostě, nevím, nějaký film. Já se mi nechce vymýšlet, mám prázdnou hlavu, a vymýšlet nějaký ten. A takhle to můžeme provozovat, jo. S tím, že teda vy vlastně můžete tady těch dělat hierarchie, ale tady těch ne, tak to je celku jedno. Tak to je klasické použití WordPressu, jak by to normálně člověk použil a teď vlastně přijde na řadu ještě jako další věc a on by tam třeba chtěl režiséry přidat. No jenže režiséři se nehodí do těch kategorií, a ty kategorie my aktuálně používáme pro
pro, tuším pro herce, a tak je používáme pro názvy filmu a potřebovali bychom režiséra takhle nějak vytvořit. A teď co s tím, ten WordPress to nemá, že jo, tak my to jakoby nevíme, jak to vytvořit. Ale protože víme, že vlastně ty kategorie a ty tagy jsou nějaký si, jakási, teď celku jednu, že to je taxonomie, ale je to nějaká taková jako věc, jsou to nějaký tagy a určitě existuje takových věcí víc a určitě se udělat nějaký nový. A teď my si ukážeme, jak si udělat ty nový. My si teda vytvoříme a teďka na to ještě ne, konečně se nám to začne jako pojmenovávat nějak smysluplně. Ono jde o to taky, že ono to, abych to jenom doplnil, jo, že ty kategorie a ty tagy, tak jak jsou nazvaný, se dají přejmenovat. Že to nemusí být jakoby furt zůstávat v tom, s tím názvem kategorie a tagy. A to se dá přejmenovat a tím si hodně zjednoduší té práci, protože furt teďka musíme přemýšlet, co vlastně kategorie jsou, jestli to jsou ty uživatelé, nebo jestli to jsou ty herci, nebo jestli to je ten film, nebo co. Jako to názvo slovy je podle mě jako i důležitý z toho důvodu, že to pak člověku hodně pomáhá, když se tím vlastním webem nějakým způsobem se v něm pracuje. A proto jsou tam ty custom post typy, aby co se dostaneme dál. Jo. Takže my si vytvoříme nějaký další. A na to jsou pluginy, nebo to můžete udělat v kódu. Já jsem tady použil ten Ultimate, tak si tady zaktivujeme, on už je aktivní, tak se nový manager. Tady teďka se dozvíte, vám to tady řeknu, protože já jsem ten plugin už není jako vyvíjený, ale vyvíjený v rámci jako jiného pluginu. A já jsem jenom použil, protože chci použít jenom na ty taxonomie a na ty custom post typy vám ukážu jiný plugin, který já používám. A já vlastně ty kategorie taky moc nepoužívám, protože si myslím, prostě to nějak jsem k tomu nedospěl, že bych nějak extra potřeboval. Protože se dají využít jako jiné věci v tom WordPressu, jako jsou custom fields a custom post typy jako takový, se dají použít vlastně jako kategorie. K tomu se třeba dostaneme. Každopádně taxonomy manager je takový malinký plugin, který vám nechá vytvořit nějakou jakoukoliv další taxonomii, jako je to kategorie nebo tag. A takže my si chceme vytvořit režisér a řekneme, že ten režisér má být vlastně ta možný přiřadit k těm postům, ale on můžeme přiřadit k pagím nebo k těm stránkám. Tak si přidáme nový taxonomický termín, tady máme režisér a když si skočíme do těch postů, tak uvidíme, že tady na straně mimo ty kategorie, tagy, tak se nám objevil další typ režisér. Což je to, co jsme chtěli docílit, a chvá se to úplně stejně jako ty tagy, abych řekl, v této chvíli. Musím se nastavit, jestli má být hierarchický nebo neběhne hierarchický. V tom taxonomy manageru, já ještě vám ukážu ještě jednou. Tady je taxonomy manager. A tady, když máme ten seznam těch, tak tady je ještě advanced, něco takového, advanced options, jo, ještě tady máme otevřený. Tak, teď si dám advanced. Když to máme, show more, jo, už to chápu. Jo, a tady máte nějaké další nastavení, ty dané taxonomie, typu toho, že tam můžete nastavit, že to má být hierarchický nebo nehierarchický. Ve chvíli, kdy to nastavíte, tak to zase můžete tvořit jako kategorie. Jo. To záleží na těch potřebách, jaký máte. Pak se tam dá nastavit, jestli tam má fungovat hezký adresy a tak dále. A další vychytávky, které třeba potřebujete, nepotřebujete, taky to můžete přejmenovávat, což je potřeba, že jo, když máte jako přidat novou, tak tam je jako, tam nebude furt nějaký tag nebo něco, ale bude tam to správný názvosloví, takže budete vědět, že mažete ten správný typ taxonomie a tak dále. Jo? Teď jsme si vytvořili toho režiséra. A takovéhle typu si můžeme vytvořit vlastně podle potřeb, jak chceme. Tady, když se potom podíváte v těch příspěvkách, tak vidíte, že tam jsou kategorie, tagy a ten režisér. A takhle si těch věcí můžete přidat spoustu. To, co je zajímavé, je, že vlastně na stránkách, jako tady těch stránkách tohohle typu, jakože pages, vlastně nenajdete řešení řazení podle kategorií. To nenajdete jako ve WordPressu, ale ono to existuje, ono se to dá zapnout. Ty vlastně stránky můžete kategoricky rovnat. Vlastně k čemu se hodí? Proč se hodí řadit věci do kategorií a neřadit je jenom lineárně, jako jsou stránky, je důvod ten, že zatímco, když máte stránky řazené lineárně, jakože já tady dám tady tu stránku pod tu druhou, aby jsme viděli tu strukturu. Vidíte, takhle zobrazuje WordPress hierarchickou strukturu, že tady máte jako ta nadřazená stránka a tohle je podřazená stránka, ty nadřazený by těch stránek bylo víc, tak se to jako odčárkovává dál a dál. No a tady ta lineární struktura vám vlastně dovolí to, že jeden objekt může být jenom součástí jednoho rodiče,
takzvaného rodiče, což je ta nadřazená stránka, a nemůže být vlastně součástí více těch rodičů. A v takové chvíli se vám vlastně hodí kategorie, protože jakmile hodíte něco do kategorie, tak to znamená, tak se ta kategorie dá chápat jakoby nadřazený rodič, mám tady furt pískám s těma reprákama, takže vy můžete potom zařadit třeba 5 stránek pod tohle rodiče a některé i další stránky můžou patřit pod toho samého rodiče, že to vytvoří jako daleko komplexnější strukturu ty hierarchie. Je takhle se to dá vlastně chápat v užití těch kategorií nebo ty taxonomy jako takový. A to jsou to vlastně jako grupy, které se můžou překrývat v tom, co do nich patří, a vy to potom můžete podle toho na tom webu vlastně rovnat a zobrazovat na základě toho, že chcete třeba zobrazit samozřejmě x těch příspěvků nebo těch stránek v té dané kategorii nebo taxonomii nebo čem. Tak. Takže to jsme si pomohli tímhle způsobem. Že máme ty taxonomie, pak máme ty, teď bychom asi se mohli dostat už těm custom post typeů. Custom post type je vlastně něco jako stránka. Jo, tam je koncept nějaký šílený věci. Jo, třeba si ukážem tohle. Tady je jenom taková jako hrubá struktura toho, co vlastně pod tou stránkou a pod tím postem můžeme čekat. Teda co můžeme čekat pod tím daným custom post typem. Teď v této chvíli je potřeba pochopit to, že post a page je vlastně jakýsi typ příspěvku. Jo? Je to jeden typ příspěvku, který je lineární, druhý typ příspěvku, který je hierarchický, ale je to v podstatě jenom nějaký další typ příspěvku. A my bychom třeba potřebovali vytvořit další typ příspěvku, a to třeba herce. To jsme si teď udělali kategorii, a to z toho důvodu, že ke kategorii herci my nemůžeme ke kategoriím obecně ve WordPressu nemůžeme přidávat obrázky například. Jo? Nemůžeme k tomu psát nějaký široký elaborát textový, protože to description tam prostě, nebo ten popisek je strašně krátký, to místo není tam vysvěk, není tam ten editor, nejsou tam další věci. Takže by se nám třeba hodilo k tomu režisérovi, nebo k tomu herci, nebo co jsem to vlastně říkal, aby se nám hodilo vlastně, aby ta daná entita měla obrázek, stejně jako to může mít post nebo page, aby to mohlo mít další nějaký custom feed, co jsou takový ty malý meta, takový ty boxíky, který máte rovnou, tady se zmiňovalo už teď při tom frameworku, že tam můžete mít další jakoby informace, prostě chcete to mít širší, protože ten herec má samozřejmě nějakých víc informací, se narodil, kdy zemřel a tak dále. To tam všechno chcete mít a to do těch kategorií těžko dostanete a vlastně se to těžko spravuje. Takže se rozhodnete, co kdybych prostě si rozšířil ten WordPress tak, co kdyby to šlo, kdyby prostě si vytvořil další prostě typ, jako jsou třeba posty, které mají ty obrázky, mají ty kategorie a tak dále. A vlastně to měl v té struktuře celého toho webu a pěkně se mi v tom jakoby pracovalo, protože jinak se mi to v těch kategoriích prostě matla. Navíc prostě u filmu nepotřebuji, kdy se narodili, jako to potřebuji u toho herce nebo režiséra a tak dále. Vlastně bych to potřeboval rozseparovaný, abych v tom měl trošku pořádek. Takže na to já s oblibou používám plugin, který se jmenuje CCTM. Tohle to je ten Custom Content Type Manager, ve kterým já už jsem si vytvořil nějaký typy, ale to asi je tady, kde deaktivuju. Ve kterým si můžete vytvořit další typy. A on je strašně dobrý v tom, že se to v tom snadno dělá, nastavíte tam, co potřebujete, nastavíte tam ty meta informace, které vám taky ukážu, jak se tam nastavují. A ještě vysvětlím, co to vlastně je, než ukážu, jak se nastavují. A každopádně my se teďka vytvoříme toho režiséra třeba, jo? A ukážu vlastně, o čem to tady vůbec mluvím. Tak to teďka potvrdíme, teď se nic nestalo, tady na té levé straně, jo, na té naše straně taky levý, na té levé straně vlastně se nám nic neobjevilo novýho, a to z toho důvodu, že když se tady dostaneme na ten seznam, tak my ho nemáme zaktivovaný, my si můžeme ty typy vytvořit, ale nemusíme v tomhle pluginu, no, to není jako obecný nic, ale v tomhle pluginu, že teďka zaktivuju, tak se tady objeví, teď jsem něco, vlastně jsem to asi nevytvořil, co jsem tam něco nezmáčk. Režisér, já jsem tam asi něco zapomněl. Já nemím psát. Co nám to píše? Tak to snad jako vytvořilo. Ne, nevytvořilo, proč nám nevytvořil režisér? Píše, že už tam je.
Aha. No, není aktivaci, no. Ne, ne, to musí tam být vidět. Tak to vidíte, to jsou záhady. Tak vytvoříme novýho, to je dost divný. Tak vytvoříme třeba herce. Jo, když už máme režiséra. Herec. Ještě se mu podíváme na nadpisy, to nemusíme řešit. Tady máme nějaký pole, že chceme vidět, aby u toho herce bylo vidět titulek, obsah a tak dále. Když prostě editujete ten příspěvek, tak co tam u něho chcete, aby bylo vidět. Například tam můžete zaškrtnout, že u něho má být vidět právě ten náhledový obrázek. A nebo že to má být třeba hierarchický, tak si to třeba zaškrtneme, když to třeba nebude potřebovat. Jo. Tak tady máme ty políčka, které můžeme přeházet, to nemusíme řešit. Jestli se nám to má ukázat tady v tom menu a na nějaký pozici, jestli to má používat přepis adres. A v těch dalších je tady nastavený, jestli to. Protože vy si tenhle ten příspěvek, ještě to je zajímavý, že si ten typ toho obsahu můžete vytvořit jenom interní sám sami pro sebe a nebude vidět těm uživatelům. To se vám může hodit prostě, když si chcete udělat třeba nějaký typ skladovosti nebo nějaký jenom čistě nastavení třeba WordPressu, když prostě si chcete pomoct jako vytvořit rychle nastavení, tak si vytvoříte takovýhle custom typ, který nepovolíte vidět uživatelům a bude to vidět jenom my v té administraci, budete si tam nastavovat nějaké věci a bude to třeba mít nějakou souvislost s tím templatem nebo něco takového. Tady ty taxonomie, tady vidět, že i přesto, že to je hierarchický, což chceme zaškrtnout, že to je hierarchický, jak tam můžeme povolit ty kategorie, tak tam třeba povolíme a schválně si nám teďka vytvoří ten typ. Tak to bylo vytvořený, teda aspoň to píše. Teď tady už vidíme herce, tak sláva. A jí to zaktivujeme. Já nevím, proč to předtím nefungovalo, co mi ještě nestalo. Jak to tak bývá. Vždycky tak na přednáškách. Takže my vidíme, že tady máme herce. Mimo to, že tam máme ty příspěvky a ty stránky. A my vlastně můžeme tady tomu herci, co můžeme mu třeba přidat, prostě klasický obsahy, jak jsme na to zvyklí, jakože prostě nadpisek, zase tam dáme třeba John. A tady vidíme, že tady má ty kategorie, přestože to je hierarchický ten typ toho příspěvku, tam můžeme dát prostě, že to je třeba test a tady dáme ten náš obsah. A tady můžeme dát ten náhledový obrázek, třeba tenhle ten. Což kdyby to byla kategorie, tak to samozřejmě takhle nevidíme. Jo. Vidíme tam, já vám ukážu, že bude to případ jako rozdíl mezi tím, co jsme teďka vytvořili a když to bylo v těch kategoriích. Tady máme třeba toho režiséra, který jsme si vytvořili. A když vidíte, co můžete u toho režiséra aktuálně vyplnit, tak to je vlastně jenom obyčejná taxonomie, teda respektive nějaký, když asi nejsem jistý, jestli to je tag nebo kategorie, co jsem tam vytvořil. Každopádně po obou můžete vytvořit jenom nějaký prostě nadpisek. A tadyhle dole prostě něco jako malýho a žádný prostě feature image nebo ten náhledový obrázek k tomu nepřidáte. Což se nám může hodit a samozřejmě nějaký metategy, pak musíme řešit nějaký další pluginy na to, jak tam přidat prostě metategy prostě do kategorie a tak dále. To strašný bastl. Z mýho pohledu samozřejmě to jako není tak, že by to tak muselo být špatně, to jako může být správně, to záleží opravdu na tom, co chcete. Jo. Tak. Ještě nějaké otázky, nevím, jak jsou to nějak moc extra, ještě furt. Jestli se můžu zeptat, jestli ty custom post type se ukládají do klasické tabulky WP post nebo do své tabulky? Tak otázka je, jestli se custom post type, ty nový, ukládají do tabulky ve WordPressu v databázi do WP post a nebo do jiné tabulky. Tak moje odpověď je, že nevím. Jo. Já jsem to vlastně neřešil. Tak to byla rychlá odpověď. Ale myslím si, že to je do ty samé tabulky, to dává jako smysl. Ale jako nemůžu to říct, jako já jsem to prostě do ty databáze, takhle zbytečně jsem se nehrbal. Jo. No. Vlastní uživatelský definovaný typy se tak ukládají do tabulky WP post a tomhle kladejí, že se její definice jo, takže doplnění bylo, že se ukládají do tabulky WP post a že se ještě v případě tohle pluginu informace ukládají do WP options, což je, tam se ukládají většinou informace všech pluginů nebo věcí, které si děláte. Samozřejmě. Jo. A takže, teď jsme byli u toho, že jsme si vytvořili, že se jedná, že ten nám měl malo informací a že ten herec je skvělej. No jo, jenže co teďka, když tady jsme si vytvořili ty režiséry a vytvořili jsme si teda toho, respektive toho herce tady v tom případě tady. Tak to teďka propojím, ten jednu věc s druhou, že? Protože ty kategorie vlastně, když budu chtít propojit
Když budu si teďka, tady si do tohohle firmu, Even More, řekněme, budu chtít vytvořit to propojení, tady mám ty, já to budu ukazovat asi na myší tady. Tady máme ty kategorie, tady máme ty tagy a tady máme ty režiséry, ale teď teda jako jak já si to propojím s tímhle tím hercem, s tím post-typem, to je jako, no. Já už jsem prosím, že je to tak jako kategorii. Jo, takže jenom by to tak bylo, že chytrej, že nemůžu vytvořit custom post type se stejným jménem, jako jsem si vytvořil taxonomii, protože oni by se potom prali ty adresy, jo, takže ono to, proto to neudělal, já jsem si neuvědomil, správně. Takže máme tady ty kategorie herce a tak dále, ale vlastně jak to propojit s těma, to zase budu ukazovat tady, s těma hercema. A na to je skvělý plugin, že vám zase na to strkám další plugin, zamlouvám, ale to se prostě tak jako děje. To je Post2Post, on už je teda aktivovaný, který má takovou jako jednu záludnost, a to takovou, že on není úplně jako klikací. Že to propojení mezi něčím s něčím musíte vytvořit v kódu. Ale od té doby je to strašně jako jednoduchý, pak už to všechno pěkně funguje. A vytvořil ho jeden týpek, od kterého tady skribu. Když uvidíte nějaký plugin, který vytvořil tenhle člověk, tak nemusíte moc přemýšlet a budete vidět, že to je dobrý plugin. On navíc je skribuje součástí developerů samotného WordPressu asi rok. Takže on jako dělá fakt dobré věci, včetně jako VP Navi, což je tenhle ten plugin pod tím, který vám dělá takový to chození po stránkách a takové další věci. No, takže máme tady ten plugin. A abychom se nastavili, už jsme to taky nastavený, a teď ještě si potřebujeme nastavit to propojení, jo. Teď přijde taková jako záludná věc, teď se podíváme na kód, proto lidi, co ho nemají rádi, tak já se na dělo chvilku budu muset jako do něho podívat. A chvilku tady budu asi laborovat bez mikrofonu, protože to nezvládám asi jako úplně manipulovat všechno najednou. Já si tady vlezu. To asi je takový balíček, míček a tak dále. No, už to tady máme. Když máte, tady mám tu strukturu někde na localhostu. Tohle je ošklivý, to chcem takhle. VP, šmarja, to máme strašné věci tam. Jo. A template používáme tenhle ten. A tady mám někde functions. Jo. Mimochodem, tenhle functions PHP, který najdete přímo to s tím názvem functions PHP, je soubor, který najdete ve většině templateů a tam se tak obecně, nebo nevím, jako ve většině, opravdu ve většině, ve všech, tam se ukládají nějaké extra funkce typu toho, co my teďka potřebujeme. Je to vlastně něco, co je spojeného s tím aktuálním templatem, a když ten template přepnete, tak ty funkce, které tam byly nadefinované, vlastně nejsou, protože patří k tomu templateu. Jo. No, a my tady potřebujeme, já už to mám připravený, já jsem šikovnej. Tenhle ten kus malého kódu, který vy najdete v tom popisku toho pluginu, jak se to instaluje, tady vlastně nadefinujete název toho spojení a tady s čím to spojujete, mezi čím, jo. Já se tady ještě podívám, jak jsem si nadefinoval toho režiséra, nebo co jsem to tam vlastně vytvořil, herce dokonce. Takže to bude nejspíš herec. Takže postu herec. Je to uložené. Schválně, jestli se kouzlo podařilo. Nebychom tady měli mít connected herces. To, jak je to napsané, to connected herces, automaticky to se dá přepsat. A můžete to tam i trošku jinak. Teď tady na to kliknu a ono vám to tady vybere automaticky, co tam můžete připojit, to takhle připojíte a máte to propojený. Stejně jako podobně fungují ty kategorie a tagy. Tohle je daleko šikovnější v tom, že se tam dá dokonce nastavit, přitom když to tak v tom kódu tady, takhle nastavit. Víte, ten kód, to, co je nahoře, zapomeňte, jo, tam nevidíte prostě. Dáme to takhle. To, co bylo potřeba, ještě to kousek. To, co bylo potřeba nastavit, bylo to, co je tady dole. A tím jste vyřešili celou tu věc prostě. Jo. A to je tam, jenom děláte copy-paste z toho jeho webu. A takhle si vlastně vytvoříte propojení mezi post-to-post. Tam můžete vytvořit, respektive jako mezi dvouma custom typama nebo typama toho příspěvku, jako mezi můžete dělat propojení mezi stránkou a
příspěvkama, dejme tomu, jestli vytvoříte stránku, kde budete psát obecně o nějakým tématu a vlastně si k tomu připojíte ty články, které k tomu patří, k tomu tématu. Jo? Nebo různý další propojení, tak jako závislosti na tom, jak se představujete. Takže tohle tam potřebujete zadat a tam se dá nastavit i to, že tady jak ty věci takhle připojujete, jeden za druhou, tak vlastně to pořadí. A ve výsledku, když to potom získáváte vlastně na ten frontend, tak to hraje roli. Jo? To znamená, že vy když třeba dáte kategorii, tak potom těm věcem dáte kategorie nebo tagy, tak potom nevíte, tak to jejich pořadí, jak se budou zobrazovat, můžete udělat tak, že to buď seřadíte podle abecedy, nebo to seřadíte podle datumu přidání, což u těch kategorií nedává žádný logický moc význam. A nebo byste to chtěli řadit podle toho, jak jste to přidali, prostě nějakou svoji vlastní strukturu. A tenhle ten plugin vám to dovolí, vlastně se řadí, jak chcete. Jo? A vy potom můžete mít udělat to, že třeba tadyhle na straně, právě co na ty stránce, to je ta stránka, co vidí ty lidi, myslím, z té administrace, a vy byste tady třeba nahoře, tady vpravo chtěli zobrazit vlastně, když se dívám na tu stránku, potom takhle se podíváme na tu stránku, tohle to je, řekněme, ten film a chtěl bych vidět, když už to vidíte, jo, jsem to tam udělal předem, já se mluvám. Chtěl bych vidět, aby ten John, který k tomu, jakoby, který jsem si s ním propojil, teď na to kliknu a dostanu se na tu stránku toho Johna, jo, co jsem tam dal ten obrázek, blablabla. Jo. Takže takhle si můžete vytvořit nějaký logický propojení, který se samozřejmě strašně hodí, protože ten uživatel potřebuje vidět kontextuálně napojené věci, které dávají smysl s tím, co vy píšete a proto tam tu strukturu vytváříte. Jo. Tohle jsem vytvořil díky tomu, že jsem tam měl ještě připravenou widgetu, kterou jsem trošku zapomněl vyhodit předem, abych vám to mohl ukázat. To je widgeta, jak by to bylo řek, easy, kterou jsem programoval já. To je stáhnutelný, jsem to na minulý konferenci ukazoval, jak se s tím pracuje, trošku na zúženém monitoru. Tak tadyhle je prostě jenom taková jedna takovýhle boxíček, který tam hodíte a ono vám to ukáže na základě toho vládu. Nebudeme se do toho zahrabávat, jo. To bychom zase zůstali tam, kde jsme byli naposled. Takže tahle ta widgeta, když ji takhle vyhodím, tak tam tohle to už nebude. Už není. Takže takhle jednoduše se dá vlastně věci propojovat a dávat jim takový nějaký návaznosti. Já bych se teda zeptal na nějaký otázky, vlastně nevím, jak jsem na tom časem asi furt kecám. Nějaké otázky? Máme otázka, dvě. Tak povídejte, jeden po druhém. Jo, otázka je, jestli můžu propojit stejný typy. Typu jako, že chci propojit příspěvek post s typem příspěvek post. Jo, jde to. A jde tam dokonce nastavit v tom pluginu, když řekneme v toho pluginu, že to jako, já nechcem řekne český reciprocico, prostě se to dá jako v obou straně, a to teďka nebudu setovat, je to moc složitý. Já možná nevím, jak to vysvětloval. Ale každopádně to dá nastavit, že můžete propojit stejný typy, prostě udělat si několik stejných typů, nazvat si je i jinak, když to jako dává logicky pro vás nějaký smysl a propojovat si prostě stejný typy. Proč se jmenuje post to post, je vlastně jako, je to typ propojení many to many, se to dává někomu smysl z dalších jiných jako systémů, třeba jako Ruby nebo něco takového. Tak další otázka tam byla ještě jedna. Když vlastně takto propojím na ty příspěvky nebo herce, tak si vždycky nastavit nějakou widgetu nebo na ten frontend něco, aby se to vypisovalo, nebo se třeba pod tím filmem začnou ty herce vypisovat? Jo. Otázka byla, jestli když něco takhle vytvořím tohle propojení, jestli se mi to automaticky ukáže na tom frontendu, teda na tom webu pro ty uživatele. Ne, automaticky vám to nezobrazí. Musíte to buď naprogramovat, že to chcete, tam je dobrý popis samozřejmě na tom pluginu, ty, kteří něco nemají rádi kód, tak já jsem ještě zapomněl jednu věc, když se o tom bavíte, že on totiž ten plugin sám o sobě obsahuje widgetů. A ta je tady někde. Kde je? Tadyhle to je. A to už si tam můžete... Tady si zvolíte ten typ připojení, který máte a ono vám to tam... Tady napíšeme post to post, jo, aby jsme věděli, kde se nám to ukazuje. Save. A ono vám to tady na straně by mělo ukázat post to post, jo, John.
Ta widgeta tam je připravená k tomu. Je to taková jako hodně základní věc, co tam zobrazí jenom prostě nadpisek a to je všechno s odkazem. Právě proto je dobrý na to použít třeba něco jiného, nebo se to naprogramovat, než tam si to prostě třeba nepopisat jako obrázek toho herce, nebo co já vím. Jo, to všechno jako jde, takže není to tam v základu, rozhodně k tomu musíte něco dát. Jako obecně vlastně, když začnete dělat custom post typy, tak to začne být sranda teprv, protože začnete řešit adresy, přesně jak se nám povedlo s tím křížením ty kategorie, s tím custom post typem a začnete řešit to, že chcete třeba v tom archivu, když se takhle podívám třeba tady na ty stránce, tady mám ty posty a teď bych chtěl, aby tam byly vidět i vlastně ten custom post type režisér mezi nimi z nějakého důvodu, tak si musím změnit, musím to přeprogramovat a musím si to v tom templateu prostě trošku poladit, aby mi to zobrazovalo, aby to křížilo ty věci a tak dále. Jo. Takže to, no to začne být potom jako zajímavější, teda jako hrozný, pracný a tak. To dá dohromady. Ale jako jde o to, že to je jako směr, který vám může rozšířit ten WordPress a vlastně to použití a že vlastně vám to zjednoduší strašně práci. Ono totiž, když si ty custom post typy začnete jako používat, tak to uživatelsky začne být příjemnější. Ono, když ty věci tam máte a bastlíte je furt nějak v těch stránkách, hierarchicky teď tam ty struktury jsou. Jako když máte velký weby, tak to pak začne být jako nepřehledný a tohle fakt, já třeba mám web, kde těch custom post typeů je třeba asi 10 nebo 12 a ze začátku jsem myslel, že ten chlap se zbláznil, ale jako ve výsledku fakt jako dávalo smysl, on to měl dobře vymyšlený a opravdu se to v tom líp jako pracuje. A hlavně jde o to, že si u toho custom post typeu, já vám tady ještě ukážu jednu věc, že si tam můžeme vytvořit ty custom meta, což jsou takový jako já to jenom, že vytvořím, pak vám to ukážu, co to je. On v každému tomu typu příspěvku se dá ještě přivytvořit taková jako nějaká extra informace, třeba ten datum, řekněme, jestli to bude ten datum toho narození toho herce. Takže my si tady vytvoříme třeba field, který má být herec a dáme si tam, že chceme kalendář a řekneme, že to je narození. Jo, a ještě si dáme narození. Tak, a řekneme, že to má být u těch herců jenom. Což je zásadní, protože opravdu nemá cenu dávat custom field narození ke stránkám, že jo? Protože tam se nikdo nenarodil a asi to nedává k tomu jako žádným jako moc význam. Takže dáme, uložíme a my, když se tady potom dostaneme do toho herce, toho Johna, tak tady my uvidíme políčko narození, jo? A tady můžeme vybrat nějaký datum. To je jedno, jo? Ten formát toho datum se dá nastavit. Což je strašně skvělý z toho důvodu, že to začne potom dávat celý jako význam, jo? Protože prostě když vezu do postů, což jsou vlastně články o těch filmech, tak já tam opravdu to políčko narození nepotřebuju. Já tady mám třeba nadefinovaný, předefinovaný video, jako třeba toho filmu, jo? To prostě blablabla, jo? Tak to dává nějak celý smysl. Tak já doufám, že to dává nějak smysl, co jsem říkal. A ještě další otázky? Ještě bych se chtěl zeptat, jestli nevíte o nějakém způsobu, jak třeba na statické stránce vypsat nebo na page vypsat třeba seznam těch custom typů, chtěl bych třeba seznam režisérů, nějaký tabulce. Jestli se, otázka, jestli se dá u stránky vypsat seznam režisérů. V tabulce. No, jako v tabulce. Ono ten, řekněme, zobrazit, protože ten formát ty tabulky už je další věc, jo. Určitě se to dá, protože my jsme teďka udělali vlastně, já to trošku odfixluju, tu vaši odpověď na tu vaši otázku. Představte si, že tenhle ten post je page, a že to, co vidíte, tam jsou ty režiséři, tak je tam můžeme zobrazit. Takže to je vlastně o tom propojení, který si vytvoříte, jo. Že to rozhodně jde, můžete si před tom, že si to propojíte, ukázat, co chcete, s čím chcete. Ještě něco? Když se tady jenom ruce asi propití, tak já bych vám poděkoval, teda nechám jsem časem, ale tak myslím, že třeba dám víc místa tomu dalšímu. No, tak to je všechno. Doufám, že to bylo srozumitelné.